Nazdar rošťáci a rošťandy. Ohohohoho, jsem byl dneska vtipnej, to spadlo. Je tady další letní střihovej plevel a hlavně teda poslední, protože od příště už se asi můžete čet na klasický, starý, dobrý plevel, takže rock'n'rollový zprávy z té nejnižší možný společnosti na té ale nejvyšší úrovni KUA. Se Škorem jsme se potkali na Foodfestu jako trochu náhodou, protože my jsme tam měli dělat rozhovor s Kolerem, Rybičkama a Smrtislavem a kluci ale přijeli bodost dřív, než měli hrát, takže mě se podařilo hned Petra odlapit chudáka, jak vystoupil z dodávky, takže je trošku znát z toho rozhovoru, že je trochu zmatený a trochu občas neví, co vlastně chce. Na druhou stranu já se mu nedivím. Já jsem ho fakt odlapil hned, jak přijeli. A na druhou stranu ten rozhovor díky tomu místu byl podle mě dost jako upřímný. Otázka číslo jedna. Začal jsi hrát kvůli staršímu balení holek, nebo že jsi měl fakt uměleckou potřebu se vyjadřovat? Já jsem to tak jako každý kvůli balení holek samozřejmě. A bylo to úspěšný? Uměleckou potřebu vyjadřovat se nemám ani dneska, tyhle, po těch letech. Furt je to kvůli těm holkám. Ale o čem se v kapele nejčastěji hádáte? Hádáme se kvůli úplným p***ám většinou, úplným nesmyslům. A jak to dopadne? Rozhádáme se a pak jdeme do p***ní od sebe. No. A jak se udobříte? No to nějak vždycky jako, protože jdeme zase hrát a musíme spolu mluvit, že jo? Nějak. A jako, my se moc, jako hádáme se hodně, ale opravdu vždycky to nějak dáme, no. Hádáte se třeba i v muzice hodně? No, to taky, ale to s tím, to já se nezúčastním, je to fuk, ale si tam kecají nějaký nesmysly furt, ale přesně o tom umění a tady ty věci. A spíš jako řešíme třeba, jak bude vypadat scéna na šňůru a takovýhle věci, toho se taky nezúčastňuji a vždycky čekám, až jak to dopadne a pak do toho řeknu to, co potřebuju. No. A je tam někdo, kdo, jako, kdo je největší hádkař, kdo jako do toho nejvíc jde? Záleží, tak každý z nás je nějak trošku jinak idiot, ale záleží na tom, jaký, jako kdo má náladu, že jo. Když někoho nasadne stará, no tak to dá hned na první, nebo já nevím, ztratí prachy někdo, tak to taky řekne, nebo nabourá auto, já nevím, tak cokoliv, no. Ale koho z kapely jsi chtěl naposled zabít? Tyvo, já to mám každý týden jinak, ty vole, a kdyby bylo na mě, ty vole, tak už nežije nikdo z nich, no. Kromě manažera, ten je v pohodě, Pepe. Ale a kolikrát si myslíš, že chtěli zabít oni tebe? Tak oni podle mě všichni najednou se vždycky domluví na mě a každý týden podle mě. A to je pravda? Nebojí se, že se fakt jednou opravdu domluví a jako dotáhnou to? A to nemají, ty vole, já mám furt jednou oko odevřený. A to nemají. Hele, jaká kapela nebo hudební žánr tě nejvíce? Ale mě je to víceméně úplně jako mě nevadí žádná, vadí mě dechovka, mě vadí. Jak jinak country nic mi nevadí, ale dechovka tam je šraml idiotský, já nevím, vole. A že to zahrajou, vole, ty starý dětkové, vole, vždycky, když jsme byli tenkrát chodili na ty zábavy, vole, tak tam prostě seděl nějaký ten 90. frajerácky, měl strach, že tam umře u toho, no tak. Kolikrát jsi chtěl skončit s muzikou? Ale to je taky docela častý, nebo častý, ono je to tak, že prostě se člověk třeba nasadne, jeden týden je nas a pak do dalšího hraní tě to zase přejde a vlastně jako úplně s muzikou, tak já nevím, co bych dělal jiný, já nic jiného neumím, ani tohle pořádně neumím, tak nevím, no. Každou neděli. Jo, takže si vlastně musím uvědomit, že jakoby neumím, kromě možná řídit auto, ještě jsem nezapomněl, ale jinak neumím nic. Tak a dobrý, chodí třeba skoro 1000 lidí, vej, to není tak špatný. Jo, tak zaplat pámu, no. Tak hlavně ať chodí, protože jinak tyhle bych se musel, já nevím, co bych dělal, no. Jsi se musel něco naučit. A tak, já nevím, tak asi, jako, nejsem jako nešikovnej, ale pořádně jako jsem vyučený automechanik. Jenomže jsem se učil na 120kách a ono to šlo trošku dopředu. A od té doby jsem to nedělal, jo. Ty bys dělal rokovou hvězdu, chápu. Tak bylo to. Přišlo mi to takový výhodnější, no. Někdo to dělat musí. No, bohužel jo, no. Jak to máte vy v kapele? Říká se, že vždycky největší pako v kapele je většinou bubeník. Bubeníci jsou prostě specifická sorta. Já nevím. Já neznám prostě normálního bubeníka. Ono se to jako říká lidi se tomu smějou, nebo to, i ty bubeníci se tomu smějou, ale to prostě tak je. Ale můj bubeník říká, že bubeník má být trochu blbý. Nesmí být moc, no. Já prostě normálního bubeníka neznám, ty vole.
Hele, a co by tebe donutilo skončit s muzikou? Já nevím, no asi nějaká nemoc nebo něco, já nevím, vlastně to je těžký, no. Já asi nevím, nemoc, že bych nemohl třeba, já nevím, zlomil bych si páteř, nemohl bych hrát, nebo tak možná seděl u toho, nebo nevím, prostě, nebo nějaká ještě horší nemoc. Zdravotní stav, jinak nic. Asi zdravotní stav, jinak, nebo že bych ohluchnul třeba, no. To jsi stejně už. To jsem, slepej už jsem, tak ještě, kdyby, tak asi, tak by mi, no teď, bych to nějak po paměti bych to zahrál, takže nic, ale. Super, dík moc. Ne, není vůbec za co. Škvor se pomalu, ale jistě vypracovali na špičku rockovo-metalový český scény a i na tom festivalu předvedli, že vědí, co dělají a přesně pro koho to dělají. No a protože Kokoti pojedou jako hosti úplně náhodou podzimní turné, je potřeba říct, že na tu kapelu nic špatného říct stejně nemůžu a že Petr měl nedávno narozeniny, takže všecko nejlepší. Za poslední víc než rok jsme proplavil a získali fakt desítky rozhovorů kapel z celého světa. A já osobně si vážím toho rozhovoru a té kapely asi nejvíc právě, co vám za chvilku pustím. Když jsem v roce 1996, a teď jsem se taky rovnou uvědomil, že to je 20 let, to je strašný. Když jsem v roce 96 poprvé slyšel Roots Bloody Roots, bylo to jako když dostal kladivem do ksichtu. Max Cavalera se Sepulturou ten den vstoupili do světový první metalový ligy, no vstoupili. Oni tam prostě spíš vletěli jak nasranej nosorožec do kostela. Rozhovor s touhle hvězdou pro mě osobně byl zážitkem na celý život a obrovská čest. Věřím, že se povedl a byl takový strašně jako milej to byl. Ten chlápek i ten rozhovor. Really proud to see you. Yeah, I'm very happy to be here. I have seven questions for you, and not especially about your music, but about your life in the music. You know, like the first one is: did you start playing music to get the girls, or did you really have an artistic need? It was not really artistic. It was more like pissed off. You know, we're angry, we're poor. And in Brazil, third world, we didn't have any money, so we were really angry. And we needed something to let the energy out, you know, let the anger out. And you either, there's different ways you can do that. You can go into crime, violence, or you can go into music. And we went into music. It wasn't for the girls, we got no girls. They all hated us. We were like the worst band in the world when we started. And what do you argue about the most in the band? Mostly was stupid stuff, you know, which bunk you get in the bus, and what songs to play, what tuning. You know, I had a big argument with Andreas once about the tuning. I wanted to try different tunings, and he wanted to stay just with one tuning, you know, we must be, you know, only one tuning, and it's like, that's bullshit. We should try all different tunings and be open-minded, you know? So stuff like that. So nothing important? Nothing really important. As usual. Yeah, stupid stuff. Who did you last want to kill from the band? Well, I had a big fight. Or he made you really angry? With Andreas in Russia, just choke him and throw a TV at him, you know? So that was pretty bad. What happened? We were just drunk. I don't remember, but we destroyed the whole room. And so next day we had to pay for it, you know, and it was only $10. So I suggested we do it again. It's like the whole hotel for $1,000. $10, all right, let's do it again, you know. How many times did you think, fuck it, I don't want to play the music anymore? A lot. Last time that was for real was when I left Sepultura. You know, it was really like dark time. For 6 months I was stay home drinking, doing drugs, and didn't want nothing to do with music. But then
One day I wake up and grab my guitar and start writing music again, and I went back and make Soulfly, created Soulfly, and Soulfly is not very popular, you know, so I'm glad I did it, you know, and now I have Soulfly, Cavalera Conspiracy, and Killer BQ, three projects. It gives you more power, maybe more inspiration, inspiration, more energy, and more avenues of inspiration, you know, and I get to really do different stuff because, you know, Soulfly is very different from Cavalera. Cavalera is very different from Killer BQ. They're all very, they have their unique sounds, and what I do in each band is also different, you know. In Killer BQ, I sing just a little bit and play a lot of guitar. And Cavalera is me and Igor, so it's fun to play with my brother. And Soulfly is my baby, you know, from the beginning, so it's I love it. We have a new record, Archangel, coming out in August. I'm very excited for this album. Great. And what do you think is the shittiest band or music style in the world? Justin Bieber. Fucking. What member of a band is the most retarded, you know, because in Czech Republic we say, normally say, is the drummer. In our band, I think it's he's the craziest, he's the guitar player, Mark, because he's kind of a fitness freak into workout. So sometimes like 3 a.m, we stop in a truck stop and he'll be doing running circles around the bus at 3 a.m. in the rain. Yeah, crazy guy, crazy. So he's... So healthy guitarist. Healthy, healthy. Too great, too healthy for me. What would make you stop playing music? Death. That's it. Only one. Only that. Otherwise, I will keep playing. Do you want to die on the stage? I like to. Would have been epic, you know. Okay, so thanks a lot for me. It was a great time. I'm really, really proud to see you. Thank you. See you all tonight. Max Cavalera. Není na to koupit si telefon, který stojí úplně stejně jako vojetej golf od chlápka, co nenávidí lidi, a zjistit, že si určitě nebudete s tím telefonem dělat to, co chcete vy. Jo, je to tak. Steve Jobs vládne ze zázrobí dál. Ovšem, jeho poslední majstrštěk s tím, jak někdo prolomil ty iCloudy a rozeslal po celém světě super pornofotky celebrit, to bylo zase jako dobrý. To zase musí jako nechat. Ale o co jde? Apple vyvinul nějaký systém, který začne ládovat pravděpodobně do iPhoneu, aspoň teda jako vyhrožuje, který znemožní nahrávat a fotit na místech, který si vlastně jako určíte, respektive ať už ten Apple, anebo třeba promotéři koncertu. No, jakože prostě jako dobře, svoboda evidentně nezná hranic, ta americká obzvlášť. Nicméně, až tak jako blbý to není, mít jako takhle chytrý telefon, který budete muset poslouchat. Představte si situaci. Ráno chcete zavolat šéfovi, že vás bolejí zuby, jako jo, že teda nemůžete přijít. Ve skutečnosti je to, a telefon to ví velmi dobře, že jste celou noc chlastali, má lokalizační služby. Zároveň velmi dobře ví, kolik jste toho vychlastali, protože ležel na stole a má u sebe kameru. No a ve výsledku vy chcete zavolat, takže promluvíte do toho telefonu, on z dechu zjistí, kolik máte promile, a rovnou místo toho šéfa vás přepojí na linku anonymních alkoholiků. Podle ankety Metal Hammer je nejlepší metalová deska 21. století Slipknot Iowa. Super, evidentně mají čtenáři tohoto časopisu rozum. Na dalších místech jsou Lamb of God, jsou tam třeba System of a Down, Behemoth, Deftones, Marilyn Manson a Iron Maiden. Jo? A Gojira třeba. Je teda ale pravda na druhou stranu, že kromě těch Behemoth a těch Ironů to vlastně úplně jako metalový party nejsou, jo? Což je zase na druhou stranu docela vtipný. A Manson už vůbec ne, že jo? To je vlastně jenom nechutný šanzonier, ovšem chytrý jako liška. My vám samozřejmě pustíme něco od Slipknotu, ale protože když vyšla Iowa, tak ještě nebyly HDčka, my HDčka nevysíláme, tak prostě pustíme něco jiného, teď je to jedno, dobrý je všechno. Je tu soutěž! A protože hrajeme kromě jiného jeho čtvrtplatné na Rock a Pop, kde je Iggy Pop. Otázka zní, jaké občanské jméno má Iggy Pop? Až to zjistíte, tak pochopíte, že mu nezbývalo vůbec nic jiného, než se jmenovat aspoň Iggy Pop. Jo? Za správnou odpověď, samozřejmě je to kvartální předplatný, CDčko Vladivojska, triko slušního kanálu, limetalácký tričko s novou deskou, vstupenka na Prague Harley Days v Sáří 2. a 4. A nebo třeba lupeny na české hrady, respektive moravské, protože tady mám lupení na Hradec nad Moravicí, teda do Hradce nad Moravicí, na 19. a 20. srpna. A abyste neřekli, že jsem skunk, přehodím ještě tadyhle kokočepici.
Mějte se krásně, uživíte prázdniny a příští týden už u klasického plevelu. Nazdar, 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 nazdar.